Ahoj, já jsem Ksero a vítám vás u dalšího videa. Po opravdu velice dlouhé době, a to fakt velmi hodně dlouhé době, znovu otvírám sérii diváckých replayů a dneska se podíváme na hráče Mr. Vr, což je jeden z člen vedení mého klanu a patří mezi jedny z nejlepších CZSK hráčů. Na konci vám potom ukážu jeho statistiky. Je to fakt výborný hráč, jsem hrozně poctěn, že s tímto hráčem můžu hrát a dosud se od něj učím, ačkoliv má o nějakých necelých 30 000 míň bitev než já. Každopádně dneska se podíváme na dvě bitvy s jeho velmi oblíbenou desítkou, to s E-stovkou, na které má po 800 bitvách necelých 3200 damage. A první bitva bude na mapě Rockfield. A hned se podíváme, co se tady děje. Najel si s touhle stovkou tady jakoby na sever, měl tu severní bázi a vydal se doleva k té skále uprostřed a hnedka tam poslal ránu, tuším, do E-stovky. Skočila tady na ní 140 a tý dal ránu. Chtěl tady pušovat dál, nicméně se tady objevily dva tanky a nepřátelská S75, buď mu dala APCR-ko velmi malý rol, anebo má ten stokový dílo trefovnu spodní plát. Já se spíš přikláním k té první variantě, ale tady objevil to padebečko, chtěl do něj plácnout hečko, ale to hečko neprobilo a nedalo ani 500 damage, což byla škoda, kdyby tu ránu probil. To bylo čistě na smůle, kdyby tu ránu probil, tak ten výsledek bitvy je ještě zajímavější. E-stovka má opravdu stokový dílo, takže ta E-stovka, ne S-5, takže měla veliký štěstí, že to má probila, vlastně, protože stokový dílo fakt nemá moc penetrace. On jak najížděl přes ten horizont, tak si snížil efektivní hodnotu pancíře. Už bylo něco zajímavé tady spolu s týmem, který tady překvapivě spolupracoval. Vyčistili celý ten flank, který jsme až doteď pušovali. No a teďka to pan mistr otáčí a vidí tady wafly. Není zjednodušený, že dělal vlastně za tisícovku, protože to je prostě vlastně VZčko. No je to 3-3, nebo 4-4. A ještě tady spoustu damage na farmy. Objevilo se tady STčko a S-tovka se stokovým dělem, který 3Hčka, neměl taky štěstí. A krásně se nauhloval proti tomu STčku, takže ho cinklo a jakož ta S-tovka stříla Hčka, tak tam nějak není moc žádný problém. Každopádně vlastně naše T5-4 zabila nepřátelskou Deathstaru a tady vyšla velmi zajímavá rána do sidescrapu STčka za velmi pěkný roll 705. Což je o 65 víc, než má dostroje v průměru. No a to už je dočišťovací práce do té stovky. Střela a rám za 121 HPček a tím to finišuje. Nemáme detailní screeny z té bitvy, ale máme tady výsledky. 6009 damage, první třída, high caliber a spojenec. Nějakých 1400 base expů necelých, bez killu. Trefil úplně každýho z nepřátelského týmu, proto měl tu medaili spojenec. A dnes se přesuneme do druhého replaye, což bude z map Doly. A on tady právě napsal, že mají všichni holdit nebo držet střed, nebo nájezd na kopec. To je určitě velmi dobrý tah. Protože kopec je klíčová pozice a z toho kopce se dá krýt velmi velká část mapy. A tak jsem hnedka s tou estovkou rozjel. Někdo by se mohl říkat, proč estovkou nejde spíš kolem kepu. Ale ona ta estovka dokáže na tu nebu velmi podržet. Naprosto nesmyslná rána. Za jízdy z otočky trefil Hčkem, pádem ku do věže za 401 HPček. Naprosto, jako, to je taková ta rána, která se povede jednou za hodně moc bitev. Vyjela tady E4, která to zakrtkovala, no a tom se jenom počkal a plásl mu pak APčko do kopulky. Nepřátelská 62 už se dostala na kopec, ale
tom se výborně uhluje. Teď ho sice probila přes kolečko, ale udělal chybu, zůstal tam dlouho stát a byl za to taky náležitě potrestán za necelých 700 damage. Já být tady panem mistrem, tak se možná tady nestojím takhle, protože ho dvakrát probila ta sebe dvojka. A teďka spadnul dolů. Nejsem si jistý, zdali spadnul schválně, aby nebyl v crossfireu, anebo prostě spadnul, že neodhadl, jak velká vzdálenost je za ním předtím, než spadne. Každopádně tak jako tak to byl dobrý tah, protože nyní je v bezpečí a může popřemýšlet vlastně o dění na mapě a taky dát možnost svýmu týmu, aby třeba schytal nějaký rány, případně pospotil tým a tak. Tady se spotne teda teďka hvězda, ale taky se spotla 520 u kepu. Nicméně tady je preferována ta hvězda za krásný roll 723. No a vidíme tady velký problém, že na pravé straně tady pušujou dva tanky. Pušujou tam dvě TDčka, T95 hvězda. Ale hvězda už není na ránu a T95 není tak strašně nezničitelný stroj, jak byste si mohli myslet. Škoda téhle rány a Pčko cinklo kopulku té T95. Každopádně hvězda už je mrtvá. No a tady se s tím už Tom nějakým způsobem nezaobírá a prostě jede. Mířil krásně na prostřed té kopulky, kde to projde a nejspíše to necinkne. A krásně nauhloval a stále uhluje věž, aby co nejvíc se zvyšoval efektivní hodnotu pancíře a mohl cinkat rány té T95. V téhle bitvě měl opravdu velikánský štěstí na high roly, dal fakt většinu ran velmi zajímavý high roly. Jsem koukal, že mu trošku haproval ping, ale nejak markantně, ale jenom kdyby se to prolagovávalo, tak chyba i není na mém přijímači. Je to 4-1, tím pádem 6 versus 3. A tady teďka píše, že mají prostě čekat. Mají prostě čekat, že s tou lestovkou flanknou. Zase snapshot z otočky a dokonce za jízdy trefil docela už malou část té hvězdy. No a tady na něj vyleta paden. Třídí díty podle damage 300, který do ní cinkla. Ale neprobil. On bohužel nestihl přebít a tady neboural do kamene. Ale ještě bude schopný si dát ránu. Opět Hčko, on neviděl spodní plát, ale aby si dal nějaký damage, tak využil Hčko na vrchní plát a opět za 465. Já třeba tohleto s estovkou takovýhle ammunition management vůbec neznám a respekt tomu hráči. Nyní teda jsem mu trošku vrátil RNGčko, dal velmi velký low roll do boku té pademky a již byla ta pademka doražena přátelskou waflí. Každopádně podle munice jsme si mohli všimnout, že opět nastřílela pěkný číslíčka 5826 damage a tohle to už bylo ace za necelých 1500 base expů. Byl tam i nějaký spot a já si myslím, že velmi dobrá bitva. Nyní tady ještě v rychlosti ukážu statistiky tohoto hráče. 4500 recent ven, 8 průměrný tier 8,5 a 2700 plus damage naznačují, že ten hráč je opravdu velmi, velmi nad průměrem. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud i vy máte svoje bitvy, nahrajte k vám k sobě na svůj Google disk a buď mi pošlete na mou facebookovou stránku do PMK odkaz, nebo mi ho napište do komentářů. Já si bitvu stáhnu, podívám se na ní a pokud bude dostatečně zajímavá, zveřejním ji. Taky se můžete v nejbližších dnech těšit ještě na jeden komentovaný divácký replay s novým čínským tankem nižšího týru. Ale více vám neřeknu, budete si muset počkat a podívat se. Ještě moc děkuji za sledování, já jsem Xero a budu se na vás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.